Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem Ruby Repír a toto je můj kamarád Ondra a dneska budeme dělat ultimátní raše ve World of Tanks. Mimochodem, ahoj Ondra. Dobrý den. A můžete to zapnout? Standard? Jo. Lajky. Přesně dělají lajky. Tady v té bitvě jsou až na 3 lajky. Sakra, jsem si nezapnul. Tak pozor. Hop. Teď jsou tanky. Hele, jsem si toho vědom. Au. Au, do prčic. Tady je moc tanků, tady je moc tanků, moc tanků. Jedla ta T29 pás. Můžeš přesně to, pojede tam přes ten kopec. Jsou řadky? Je tady jediný kopec, na kterém není hrad. Počkej, já nevím, kde je ten hrad. Hrad je nalevo. Teď vyberem kam? Doprava. Moje hodina stran, ty. Šotouši teď. Co si nevím, ale je šotouši. Já se trošku obávám, že tady nikdo není, ale. To a teď kdo musí být. To obě ne, obsadí mém základnu, ale. Tak to seš moc namyšlenej, hele. Jako, jak chceš obsadit základnu tady. To bys nějak mohlo vysvětlit, hele. Co tam tady jsme samozřejmě? Jsem fakt rád. Já jsem dojedl 50. Jo, jo, tady ten mrtv dává 70 damage. Jak ho máš? Pokud hrajete World of Tanks, tak tuhle Matildu nikdy neramujte. Hej ty. Jo, po mě střílí, hele, tak si zdechne. Jo, po mě střílí, haha, netrefí, mě půjky. Já se jdu pro něho. Very good, hele. Já jsem to Matildu chtěl vyrabovat. Já jsem to tady do něho dopravil. Tu lidi! Netrefil. No už se trefil. Jaký chudák. Ču před sebe a nenam. Jsi fakt spotní. Bohem! Prčis! Au! Jeď, ty